mě vítejte u nového videa a doufám, že jste se na mě těšili. Máme tu další díl poděkování, tak můžeme jít na to. Doufám, že se vám minulý díl, 8. díl líbil a teď jdeme na 9. díl. Máme tu další díl mého poděkování, je to 9. díl, takže chci vám něco říct o mém životě rodinovským. No, to nic asi není, ale já bych si asi tím něco dal. To bylo zase divný komentáře, když mám tady tu placku, že do každého videa dávám tu placku. A to je jedno. Aspoň vidíte, že tam jde synchrony. Takže se nic nedá dělat. A prostě já jsem se rozhodl, že natočím video 9. díleček. Protože abyste si neřekli, že netočím poděkování, tak jsem ho taky natočím. Moc vám všichni děkuju, že mám 48, to se mi líbí už na mojí fanpage. To je velice skvělý a je to strašně dobrý. Podpisy, autogramy dávám, odznaky zatím nedávám a náramky už vůbec ne. Ty musíte počkat, až budou, takže nevím určitě, asi tak v polovině října nebo tohle. Ještě to není tak v plánu, ale určitě se to nějak dozvíte. Když tak vám to napíšu na můj fanpage, až budu mít náramky, takže máte se na co těšit. No, nic jiného asi neměl v plánu. Odběratele teď neustále stoupají a docela se těším, až pokořím hranici 400 odběratelů, takže to potom chci natočit nějaký speciál. Třeba i nějakou soutěž, uvidíme. Takže toto bylo pro dnešní video všechno. Toto byla kratší informačka. Jinak vám chci říct ještě, že z hlídnutí jsem konečně pokořil hranici 5000 hlídnutí. To je aspoň skvělý pro mě a mně to aspoň stačí. Takže toto bylo pro dnešní video všechno. Pokud chcete, dejte palec nahoru. A já se s vámi loučím a na viděnou u dalšího videa.